Ahoj kamarádi, farmářky a farmáři, vítám vás u 10. dílu ze seriálu Vinařství u dvou rozinek. Jak jste si kamarádi hned na úvod mohli všimnout, musel jsem změnit trošičku svoji image, protože chystám se na takový malinký výlet, hned vám to vysvětlím, oholil jsem si hlavu, oholil jsem si dokonce i fousy, no teda hlavu, zbytek těch vlasů, co jsem tam měl, a sehnal jsem si dokonce nový brejle, našel jsem je tady na ostrově. Co se týká toho ostrova, už jsme tady skoro měsíc, takže už mi začalo trošičku hrabat, protože bohužel není tady internet a hlavně teda nemáme žádnou elektřinu, takže telefon už je prostě měsíc off, nevadí. Vedlo mě to taky k tomu, že zjistil jsem, že Emil si sebou vzal tu knížku potom svým tatínkovi Františkovi a tam jsem se lidi dozvěděl neuvěřitelné věci. Už jsem ji přečetl asi třikrát, protože jsem opravdu tady za tu dobu, co jsme tady byli, neměl co dělat, takže našel jsem tam fakt zajímavý příběh. Než vám to řeknu, nevěříte, nebudete věřit, co uvidíte teďko, ale Emil si dokázal ochočit toho krokodýla, pane bože, říká mu Alík, je tohle to normální? Alíku, buď hodnej, já mu furt moc nevěřím, ale jako... Jo, jen si zachrochtej. Dokonce Emil se rozhodl, že vykope to zlato a schová to jakože k tomu krokodýlovi, že prej to bude hlídat on. Nevadí, jednu cihlu už jsem si schoval, protože ji budu potřebovat. Mimochodem Emil chrápe ve stanu, takže se mnou nejede, pojedu jenom sám. Ale ten krokouš teda, musím říct, že ho má fakt naučenýho, no má sedni, lehni, dělej mrtvýho, ten krokodýl mi úplně všechno. Je to teda neuvěřitelný, jak se to Emilovi podařilo, ale stačilo mu na to nějaký 3 dny. Takže dobrý. Co se týká té knížky potom Františkovi Kulohryzovi, lidičky neuvěříte vlastním očím ani uším, protože František tam popisuje nějakou situaci, kdy mýmu tátovi stavěl nějaký silo u prasečáku a potom, když ho šli jednoho dne zkontrolovat, tak prej ho nikdo zboural. A popisuje tam přímo člověka, který se jmenuje Gacek a že prej to byl nějaký místní mafián, nebo teda on ještě pořád je to mafián, na vesnici Zlaté pláně. Takže určitě teďko všichni tušíte, kam já teďko budu směřovat. Musím se tam totiž vydat a chtěl bych si s Gackem, jestli teda ještě samozřejmě naživu, protože hádám, že mu bude taky nějakých možná už 100 let, možná trošku víc, uvidíme, ale doufám teda, že je naživu, protože chtěl bych Gackovi nabíhnout jednu zlatou cihlu, aby mýho bratra zprostil veškerých obvinění, nebo to prostě nějakým stylem zařídil, aby mýho bratra už nehledala policie, aby jsme se mohli vrátit zpátky na vinařství. Na druhou stranu máme teďko tolik peněz, že bychom mohli dělat cokoliv. Kdyby náhodou Gacek přišel s nějakým plánem, že to prostě nejde, nebo že mu ta jedna cihla nestačí, určitě se pokusím vymyslet něco jiného. Jak už jsem několikrát říkal, určitě je v plánu koupit si nějaký ostrov a prostě odsaď vypadnout. Teďko tak malinko přemýšlím, že doufám, že mě nikdo nepozná, protože za tu dobu, co jsme tady žili, už jsem se seznámil jakože s opravdu hodně lidma. No, uvidíme. Musím lidičky říct, že jsem fakt napnutý jako kšandy, je to po měsíci, co ostrov opouštím a docela se bojím, abych řekl pravdu. Já teda doufám, že mě opravdu nikdo nepozná, no nebudu se nikde určitě zdržovat, zajedu si jenom na vinařství pro svoje auto, pro svoji Audinu a valím rovnou do vesnice Zlaté pláně, protože doufám, že tam toho Gacka najdu. František teda určitě jako nepopisuje, kde přesně ten Gacek bydlí, nebo není tam ani žádná adresa, ani kontakt, ani nic podobného, ale věřím, že když se tam poptám místních a představím se jako, že jsem Anrovo syn, tak určitě mi někdo poradí, aspoň v to doufám teda, a hlavně doufám, že mi Gacek pomůže. Předpokládám taky, že určitě v tom nejel sám, jestli je to teda nějaký velikánský mafiánský boss a možná s sebou bude mít i nějaký kumpány, takže uvidíme, s kým se ještě domluvím, ale budu doufat, že to všechno dopadne dobře a že mu ta jedna cihla bude stačit. Dojel jsem teda na vinařství a malinko jsem si to tady prohlídl, bál jsem se totiž, že tady na nás bude čekat možná nějaká ta policejní kontrola nebo něco podobného a vypadá to tady docela dobře. Vypadá to, že tady ani nikdo nebyl od té doby, co jsme odsaď odešli, samozřejmě tady ty vinný sady pořád jsou takový, jaký jsou, nevadí, to teďko určitě řešit nebudeme, teďko jde hlavně o přežití a o to, aby se Emil nedostal do basy, nebo možná něco horšího, bůh ví, co s ním vůbec chtějí udělat. Jsem zvědavý, co Gacek navrhne, jestli bude třeba mít v plánu podplatit nějakýho soudce, nebo snad nějaký policajty, nebo něco takového. A hlavně teda, jak jsem říkal, modlím se, aby mu ta jedna zlatá cihla stačila. Nejsem v žádném případě škrt, klidně by se mu dal dvě, ale na druhou stranu musím taky myslet na budoucnost a hlavně na mě a na brášku, protože jak říkám, jestli tady to nevíde, budeme si muset prostě koupit nějaký ostrov a zdrhnout odsaď úplně nikam pryč. Samozřejmě by se možná stačilo i přestěhovat do jiného města, no těžko říct, jako lidí je dost, policejní pátrání je celostátní, takže nechci jakože úplně nic riskovat.
Uvidíme, jak to bude. Já každopádně teď mířím na vesnici Zlaté Pláně, no zabere mi to nějakou dobu, takže se určitě někde zastavím na benzíně, koupím si nějakou bagetu, no možná 4, nějaký kafe a jedu. Pane bože, koukám, že nádrž je plná, skvěle, ready go. A jsem konečně tu, kamarádi. Ta cesta mi trvala 4 dny, pane bože, já jsem po cestě ještě píchl, musel jsem řešit nějaký ten servis a tady ty záležitosti. Ježíš Maria. Samozřejmě, když už jsem tady, využiju příležitosti a zajdu se podívat na tátovo starou farmu. Brácha teda říkal, že už ji prodal, ale nevypadá to teda, pořád tady je ten stará cedule. Pane bože. Pořád jsou tady ty starý vybavení, starý věci, starý traktory, nějaká sečka. Ale vypadá to, že tady nikdo žije, protože tady pořád běhají slepice, ale ty popadaný stromy. Pane bože, to bylo tenkrát hrozný, co se stalo tátovi s Frantou. No, každopádně nejsem tady proto, abych byl sentimentální a měl nějaký starý hnusný vzpomínky. Budu se teda snažit najít toho Gacka lidičky a nevím úplně ještě, jak to udělám, ale budu muset. Zkusím tady obejít nějaký ty místní, možná zajedu do místní hospody, která kdysi byla našich tátů a uvidíme, jestli tam třeba nechodí nějaký pravidelný štamgasti, možná se jich zeptat, jestli třeba o Gackovi nic neví, i když na druhou stranu, no, je to mafián, takže předpokládám, že všichni budou zapírat, já bych to teda aspoň tak dělal. No, uvidíme, možná tam někoho trošičku podplatit, odříznout kousek ze cihličky, jak se říká, nebo vysypat nějaký ty korunky, nějaký peníze ještě sebou mám, takže by to neměl být úplně takový problém. Uvidíme, myslím, že ta hospoda byla někde tady po cestě, těžko říct. Tady nějaký truhlářství, to asi ne. I když zase člověk, který tady žije celý život, možná by taky mohl vědět. No, uvidíme. Zkusím se tady poptat v hospodě. Vůbec nevím, jak se ta hospoda jmenuje, ale vím, že kdysi byla mýho táty. Takže uvidíme. Nechám to zaparkovaný tady. Tady jsou nějaký lidi. U dvou žaludů. Zajímavý. Dobře, půjdu se tady někoho zkusit zeptat a uvidíme, co zjistím. Zkouším se tady ptát všech možných lidí, ale nikdo neví. Ještě jsem neskoušel tady toho pána. Zeptáme se ho. Dobrý den. Zdravíčko, pane. Prosím vás, neznáte náhodou nějakýho pana Gacka? V životě jsem o něm neslyšel. No, ale měl by tady někde žít, tady na vesnici Zlatý Pláně. Já teda ho jako osobně neznám, ale můj táta s mým druhým tátou, zní to trošku divně, ale je to tak, věřte mi to, prosím. Prej se s ním znali, prej si měli i nějaký kšefty a takovýhle. Víte aspoň, odkud ten člověk pochází? Nevím jako odkud je, ale jak říkám, měl by být někde odsaď prostě, no, neznáte ho náhodou. Asi hledáte Gacka juniora. Gacka juniora? Jako vážně? To je asi jakože jeho syn, předpokládám, že by jako po něm to převzal. Bydlí hned u kostela. Kostel. To je tady někde kousek dole, že jo? Víte, kde jsou tady kravíny? Kravíny, ty byly taky, myslím, mýho táty. Jak se jmenoval ten váš tatík? Můj táta byl Anro. Anro Rozvalkulos. Toho jsem znal, toho vohona. Fakt jste ho znal, hezky. Já totiž jsem jeho syn, ještě k tomu jsme dva, jsme bráchové, jsme dvojčata. S mým bratrem Emilem žijeme v Mikulofě. Odstěhovali jsme se tam, protože Franta Kulohry skoupil tam kdysi nějakou vinici a nechal nám to. No, je to dlouhý příběh, nebudu vás tím zdržovat. Každopádně děkuju za radu. Říkal jste teda u kostela, jo? Že to někde je tam dole za kravínou. Pojedete rovnou za nosem, pojedete po hlavní a potom se dáte doleva, jasný? Za nosem, jasně. Říkám na hlavní doleva. Tady po té hlavní a doleva, jo? A furt rovně. Dobře, tak jo, moc krát vám děkuju, užijte si grilovačku, zatím naschledanou. Párečky voní, a nebudu to jíst, díky, naschledanou, naschle. Paráda lidičky, takže nějaký informace máme. Vypadá to, že původní Gacek, který tady kdysi žil, ten velikánský mafián, už je po smrti, ale podle všeho to po něm převzal jeho syn, který se jmenuje Gacek junior. Fascinující. Koukám, že tady ta vesnice je naprosto mrtvá, nejezdí tady ani auta. Říkal, že mám je tudy po hlavní a na konci se dá doleva před truhlářstvím. Takže uvidíme, jestli to teda najdu. Já doufám, že jo, protože kostel jsem tady teda viděl jenom jeden. Jednou jsme si dokonce s bráchou byli ty kravíny obhlídnout, když jsme tady byli na pohřbu. Takže no, uvidíme. Každopádně, když už jsem tady,
Zastavím se asi i na hrobu, protože je to původní hrob, sice tam nic není, všechno je přesunutý v Mikulově, ale každopádně, jestli se budeme teda muset někam stěhovat do zahraničí nebo něco podobného, tak ty hroby bereme sebou, to je jasná věc. Kamarádi, našel jsem, koho jsem hledal a zařídil jsem to, co jsem potřeboval. Doopravdy to byl Gacek junior, je to syn našeho bývalého Gacka mafiána a musím říct, to, co dělá, dělá opravdu dobře, protože vymyslel neskutečný plán, jak nás toho oba dva dostat. Bohužel budeme to muset vzít trošičku smutnou cestou, na druhou stranu už žádnou rodinu s bráchou nemáme, takže zaplať pánbu po nás nebude nikdo vzpomínat, i když možná jednou... Uvidíme. Každopádně Gacek vymyslel skvělý plán, říkal nám, že když máme tolik peněz, můžeme toho využít a nemusíme se prej ničeho bát. Dokonce prej nám i změní jména a podobné věci, takže myslím si, že od teďka bude všechno fajnový. Uvidíme, já se určitě vracím do Mikulova, musím to okamžitě říct bráchovi, doufám, že ho tam najdu, že mi nikam nezdrhnul. Ještě jsem ho nenechal také dlouho bez pozoru. Teda těch 10 let, co jsme se neviděli, byla dlouhá, ježiš, to je nějaký dřevo, byla to dlouhá doba, ale každopádně věřím, že určitě to všechno dobře dopadne. Když jsem Gackovi dokonce dával tu zlatou cihličku, byl z toho úplně na větvi, říkal, že nikdy nic takového nedostal a že prý se nám za ní bohatě odmění, tak jsem na něj opravdu zvědavý. Pane bože, tady je tma. Ale musím říct, ježiš, já vůbec nic nevidím, ale musím říct, že ten plán, co vymyslel, to by mě v životě nenapadlo, no na druhou stranu je to mafián, takže má fakt dlouhý prsty a dokázal vymyslet takovou věc, co mě by v životě nenapadla a hádám, že ani Emila. Dobře, vracíme se do Mikulova a rozjedeme náš velký plán. Dnes ráno došlo k tragické dopravní nehodě. Při níž přišli o život dva mladí muži, Emil a Jarmil Kulohryzovi, oba ve věku 26 let. Nehoda se stala na silnici mezi obcemi Hulín a Mikulov, kde se jejich vozidlo srazilo s nákladním automobilem. Oba muži byli vinaři a dobře známí ve svém okolí díky své vášni a oddanosti k vinařství. A nyní se přepojíme na mou kolegyni Hildu Prošťouchanou, která se nachází na místě nehody. Děkuji za slovo, Megero. V současné době probíhá vyšetřování příčiny nehody, ale už nyní je jasné, že jejich odchod zanechal hlubokou ránu v srdcích mnoha lidí. Pro hlavní zprávy Hilda Prošťouchaná, Mikulov. Vážená rodino, přátelé a blízcí, dnes jsme se zde shromáždili, abychom se rozloučili s Emilem a Jarmilem, dvěma mladými muži, kteří nás opustili příliš brzy. Oba dva, ve svých 26 letech, měli před sebou celý život. Byli plní elánu, nadšení a lásky k životu. Emil a Jarmil, každý svým jedinečným způsobem, přinášeli radost do životů svých blízkých. Emil a Jarmil byli vinaři, což není jen povolání, ale i způsob života. Víno, které tvořili, bylo nejen plodem jejich práce, ale i jejich vášní a lásky k zemi, kterou obdělávali. Každá lahev, kterou naplnili, nesla v sobě kousek jejich duše a tak jejich odkaz bude žít dál v těch, kteří budou jejich víno s vděčností ochutnávat. Jejich smrt přišla náhle, při tragické dopravní nehodě a my zde zůstáváme s prázdnotou a bolestí. Všichni bychom si přáli, aby tady s námi stále byli, aby mohli pokračovat v tom, co milovali, aby mohli dále sdílet své radosti a sny. Je těžké přijmout, že už je nespatříme, že už nebudeme slyšet jejich smích, že už nebudeme svědky jejich radosti ze života. Ale v této chvíli smutku a bolesti si musíme připomenout, že Emil a Jarmil žili své životy naplno. Žili tak, jak jim srdce velelo, s vášní a oddaností k tomu, co milovali. Byli vinaři srdcem i duší a svou lásku k vínu a zemi předávali dál všem kolem sebe. Dnes se s nimi loučíme s vděčností za všechny chvíle, které jsme s nimi mohli prožít, za všechny vzpomínky, které nám po sobě zanechali. I když už nejsou fyzicky mezi námi, jejich duch a odkaz zůstane navždy přítomen v našich srdcích a ve víně, které tvořili. V této chvíli prosme Boha o sílu, abychom dokázali přijmout jejich odchod a našli útěchu ve víře, že jejich duše našly věčný pokoj. Prosme za to, aby naše vzpomínky na Emila a Jarmila byly vždy plné lásky a vděčnosti. Ať odpočívají v pokoji. Amen. Velice smutná věc. Pohřeb je za námi. No, teď hlavně nenápadně pryč odsaď, aby si mě nikdo nevšiml, i když změnil jsem svoji identitu, ale jak jsem říkal, hlavně nenápadně. Ahoj krásko, startuj.
Asi bych měl zavolat brákovi, co se teda děje, jak to všechno dopadlo podle skvělýho Gackovo juniorovo plánu. Kde mám ten telefon, pane bože? Tu. Ten brácha tam zase nebere, co on zase dělá, pane bože? Co je, Bjaško můj, co je? Čau brácho, tak to všechno klaplo, jak to Gacek naplánoval. Byli jsme ve zprávách, že prej jsme zemřeli, měli jsme pohřeb a teďko odsaď konečně můžeme vypadnout. To je dobře, pijo to, že teďkom pijavě sedím v jestavěcí a dávám si tady nějaký hovězí steak, nějaký bíštek nebo co to je, Bjacho, a je to moc době. Paráda. Hele brácho, jak mi Gacek junior doporučil ten ostrov, že bychom měli koupit. Vzal jsem si teďko helikoptéru, nevěděl jsem teda, že se dá i pronajmout, tak jsem ji rovnou koupil, ale tak hádám, že to nevadí, zlata máme dost. Letím tam, jdu se tam mrknout a když tak to tam nějak připravím a pak se pro tebe vrátím a letíme tam spolu, hej? No to by si měl Bjachu myslet na svého Bjachu jako jedného Bjachu, jako dalšího k tomu ještě Bjacho. Myslím na tebe, bráško, všechno tady to jsem podstupoval jenom kvůli tobě. Hele, letím, tak no to určitě. Nevím, jak dlouho to bude trvat, prý je to nikde, nevím kde, nikde prý úplně na moři, nikde nějaký Bali nebo co, jak se to jmenuje, nevím. Letím tam, až tam dorazím, hned se ti ozvu, hej? Době, Bjacho, době, já zatím tady spapám celou hospodu, celou pijace tady spapám. Dobře, tak na sebe dávej bacha, brácho. Jasné, zatím čus. Pa. Konečně, pane bože, po 3 dnech letu jsem tu. Navedli mě sem Gackovo juniorovo souřadnice, takže měl by to být ten ostrov, který říkal, ale myslím si, že tady tento zrovna není. A je to tady ten malinký. Ježišmarja, tady se bude žít, no to bude skvělý. Skvělý, jdu hned přistávat. Mimochodem nemám pilotní průkaz, nedělal jsem ani žádný zkoušky, ale zjistil jsem, že je to docela podobný ovládání jako traktor, nebo babeta. Vyjde to úplně na stejno. Jemně. Dobrý, hladký přistání, mayday, máme problémy. Dobrý, soukromá helikoptéra. Měl bych si na ní nechat napsat svoje jméno, ale to by bylo podezřelý, musíme si ještě vymyslet nový jména. Abyste lidičky pochopili celý příběh, vymyslel to všechno Gacek junior, za kterým jsem byl na Zlatých pláních, jak určitě víte, na vesnici Zlaté pláně. Dal jsem mu jednu cihlu, aby nám teda pomohl zlatou a vymyslel teda skvělý plán to, že musíme zincenovat vlastní smrt a že to musí být ve zprávách, musí to být hrozná smrt, aby to všichni věděli a tak dále. Museli jsme dokonce zincenovat i vlastní pohřeb, bohužel už žádnou rodinu nemáme, jsme s bráchou, jenom my dva, žádná rodina nám nezbyla, ale nevadí to, protože jako důkaz pro policii to bohatě stačí, takže teď už jsme bez viny. Mimochodem Gacek nám taky dobře radil, protože tady s tím má velikánský zkušenosti, že se máme minimálně na 2 roky zdejchnout. Taky proto nám poradil tady ten ostrov, protože když jsem byl u něj a pil jsem asi už 17. kafe, pořád jsem básnil o nějakém ostrovu, že bychom chtěli a tak dále, takže Gacek nám sehnal tady to, což je teda skvělý, furt si nemůžu zvyknout na to Gacek junior, ale je to junior Gacek, žádný Gacek. Gacek bejvával, teďko už je to Gacek junior. Musím říct, že je to tady fantastický, že bych se konečně vrátil k chytání ryb. Pane bože, to je ostrůvek. Nic než jenom voda. Je to fakt skvělý. Musím to hned zavolat Emilovi. Hlavně teda by jsem už pro něj mohl konečně i zaletět. Nevím, proč jsem ho rovnou nevzal sebou. Ale tak nevadí, aspoň se trošku vyvětrá na čerstvém vzduchu. I když tady bude vyvětraný až jak prádlo. Dobře, beru telefon, volám bráchovi.
Pane bože, zase to nebere, zvedni to, ty vohone! Jasím, jasím, Bjacho! No konečně, ahoj bráško, už jsem tu! Kde tu, já jsem tu! Já už jsem na... ty tu? Já už jsem na tom ostrově, jak říkal ten Gacek, že se mám zaletět. Jsem tu? No já jsem taky na ostrově, na našem. Já si tady, mě už je tady smutno, kdy to jeho mě píletíš. Já si tady povídám s Jatkem. S kým? No s Jatkem, s naším kýokoušem. Vy jsi říkal, že on to je mi, Alík. On mi jíkal. No to jo, ale mi potom jíkal, že se jmenuje Jadek. Tak jo, to, že já jsem zjistil, že mám tu schopnost, že kýho mě, jak je to vemu inženýrství, rozumím i kýokouší ječí. Doufám, že ho nechceš brát sebou na ten ostrov. No ten, no to jasně, to když nás bude někdo štvat, tak ho necháme sežíjat. Bracho, ale tady nás nikdo štvát nebude, to je ostrov uprostřed moře, počkej, až to uvidíš, víš, jaký je tady teplo? A bude tam kolotoč? Jaký kolotoč? No já bych chtěl kolotoč, a když mi bude pan kolotočaj štvat, tak ho nechám sežíjat. Pošlu na něho Jatka, je k němu Jatku, ty hej, tepna. Dobře, tak Radka teda vezmeme sebou, ale brácho, bude tady spousta práce, není tady nic, je to jenom holá plocha, ale ostrov je to krásný. Hele, poslouchej, hlavně připrav celou paletu zlata, to je to nejdůležitější, co sebou potřebujeme, já se ještě zkusím domluvit s Gackem juniorem, jestli by nám tady nesehnal nějakou stavební četu, aby nám tady třeba postavili nějaký barák, ten tvůj kolotoč a takovýhle, musíme se to nechat zařídit a počítej s tím, že tady musíme být minimálně 2 roky, možná na furt, když se nám tady bude líbit. No tak to bych chtěl nějaké holky. Holky, Bjacho. To bychom mohli nějak jít, aby jsme měli nějakou zábavu na ty 2 joky. Ať to máme nějaké holky. No tak dobře, no. Dobře, já to zařídím. Hele, určitě teď letím zpátky do Mikulova, naberu tě, zbal hlavně to zlato, na všechno ostatní se vyser, všechno si tady koupíme, nebo objednáme asi, protože tady nic prostě není. Je to skvělý, bracho. Letím pro tebe zpátky a letíme zpátky na ostrov a budeme tady muset nějakou dobu žít, jak říkal Radek. Teda Gacek, co to melu? Já už taky z tebe blbej, jak s tím krokoušem furt mluvíš. Takže mi je smutno, Bjačko, tak já se musím povídat s kýokoušem, když ty tu nejsi, rozumíš mi, jo? Počkej, a on ti odpovídá? Ano, já rozumím kýokouší ječí, to já jsem teďkom pijavě měl takové zjištění, že rozumím kýokouší ječí. Bracho, ty jsi jako doktor Doolittle. Toho neznám, toho pana, koho, nevím. Hele. Ale důležité je, že tam musí být holky. Dobře. Hele, končím, letím zpátky, za chvilku nebudu mít signál, budu nad otevřeným mořem. Za tři dny jsem doma, tak se připrav. Jasný? Dobře. Tak jo. A kolotoč píku. Dobře. Zatím pa. Jo, tak zatím papa. Čau. Pa. Kamarádi, já vám děkuju, že jste dnešní díl dokoukali až sem. Vůbec nezoufejte, že bychom přišli o vinařství nebo něco podobného. Hodně se to píše v komentářích, ale nechte se překvapit, určitě to tak není. Děkuju všem, kdo dávají lajky, kdo píšou komentáře, děkuju všem odběratelům a hlavně děkuju všem mým členům, vážím si vaší podpory, jste opravdu skvělí. Mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a vidíme se u dalšího dílu z vinařství. U 2 rozinek. Zatím pa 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 pa. The night's young, it has just begun. She puts her hand